Sice tak trochu naštvaný, ale vůbec nám to nevadí. To je fajn, hlavní. Jsou ožrali jako krévy, je to úplně v prdeli. Kréva. Nová nadávka kréva, jo, ale tak jako, jo. Nastaj. A ty náš Peťa, to je úplně dobrý kluk. A strašně ho Lucce moc přeju, protože to je fajn kluk. Dobrý už. Ne, je fakt skvělej. A tohle to jsou úplně nejlepší kluci z naší třídy, jako všichni. Mám vás strašně moc ráda, jestli vám to nevadí, tak vás Mě zabíráš mě? No, protože... Sakra. Jo. Ještě ne. Ale je tu ještě něco. Naši milenci. To natáčíš, ale je tu ještě něco? Ne, už tady není, musíme už někam jít, protože mi se chce strašně chodit a Peťovi se chce taky strašně moc chodit, viď? Peťo, že se ti chce chodit. Chce se ti chodit. Někam, prostě pryč. Jo, mě taky. Já bych taky šla. Ty taky, viď, no. Tak si dej 2 kolečka kolem zbořenýho kostela třeba. Tak jo, jdeme. Všichni jdeme. Ne. A máte nějaký peníze? No, to nemáme všichni. Tak pojď, abyste se snažili a něco koupili. Co? Fakt? Ach jo, Já jsem vlastně fotila, co vás natáčela.